Jasné ráno, že dneska začínáme úplně extra early, nějakých 11 hodinka. Jsem teď na Florenci, jedu směr Nový Vítovice. Tam bych si měl zajezdit na Londýn po dlouhé době. Tak vidíme. Zjistil jsem, že mám teď taky tahy, tak když se nakloním, tak spadnu. To ještě musím nějak kladit. Takže naprosto super kuk. Valvertu. Mají vodu z doby ledový. Což by mě vlastně hrozně zajímalo, co znamená, jestli je to jako z ledovce nebo z toho filmu. Jedno z nejmodernějších obchodních center. Nemají tu ani podlahu. To je super. Po zaslouženém sportovním výkonu hledání jídla. A v Nových Vítovicích není vůbec, ale vůbec nic. Mají tu jenom vodňanský kuře. Takže jsem se dozvěděl, že prý jsem menší než vypadám, takže úplně ideální věc. To je konečně rozumný porce kebabu. Dneska máme 30. května, což je datum, který vlastně vůbec nic neznamená. Ale co bude znamenat zítra? Zítra bude konec kouření v hospodách, restauracích a tak dál. Což jedni vítají, jásají a druzí jsou smutní. Mně z pohledu toho člověka, který se chce vyhnout cigaretám, tak je to jako super, ok? Jako podnikatele a tak dál, tak mě to dostatečně sere. A teďko se vlastně řeší to, jestli se bude moct kouřit na zahrádkách anebo ne. A největší strana na tom je ta, že vlastně ani ministerstvo úplně si v tom tak není jistý, právníci taky neví. A teď se to vlastně řeší, jakým způsobem je charakterizovaná zahrádka, nebo prostě co je to zahrádka, protože ono to s tím ten zákon, co jsem tak pochopil, úplně nepočítá. Takže minimálně uvidíme docela dost zajímavé věci. Tohle tu začíná být docela jako taková klasika, že vyrazím na stolena a začne pršet. No nic no. Tady zase taková menší vsuvka ze životu hmyzu. Jsem tam akorát naházel čerstvý listy, který oni mají rádi. Takže to tam berou, co to jde. Houba roste úplně luxusně. Ostatním bravencům se taky daří. A vlastně pro ty jedny jsem teďko designoval nový hnízdo, který se bude tisknout na 3D tiskárně, takže to možná taky potom uvidíte, jak se budou stěhovat. Pamatujete si, jak jsme říkali, že si policajti pořídili to super moderní BMW a že jim bude úplně k ničemu? Tak jim k ničemu nebudu, už ho stačili rozbít a netrvalo to ani 3 týdny. Moc hezký. V každém případě vyšla úplně geniální zpráva. Já si musím přečíst ten titule, protože jsem ho zapomněl. Ale vypůjčený policejní supersport je nabouraný. Řidič při jízdě skolaboval. To zní tak jako, že skolaboval a pak jako se rozbil, ale podle mě se rozbil a pak skolaboval, což dává docela smysl. V každém případě dnešek máme kratoučkej, já jsem ráno nebo odpoledne jsem si vlastně slušně zajezdil. V každém případě dneska to končíme pomaličku. Já jsem si vlastně dneska docela prima zajezdil, měl jsem tady v Praze návštěvu, což je Veronika, která má svůj YouTube kanál, já vám hodím dolů do popisku odkaz. Pak nějakým způsobem jsem něco tak nějak tvořil přes ten den. Pak mě chytlo zase úplně neskutečný déšť. Jako vždycky, protože už se to stává trošičku pravidlem. No a dneska se potřebuji dostat do postele nějak brzo, takže nebudu to prodlužovat. Už do konce zívám. Takže v každém případě mějte se krásně a uvidíme se zítra.